Když se řekne atomová bomba, většina lidí si vybaví jediné jméno. J. Robert Oppenheimer. Muž, kterého dnes svět zná jako otce atomové bomby. Málo kdo si však uvědomuje, že jeho příběh začíná úplně jinak. Ne na vojenské základně, ne v tajné laboratoři a už vůbec ne mezi generály a politiky. Začíná ve městě New York. Julius Robert Oppenheimer se narodil 22. dubna 1904 v New Yorku ve Spojených státech amerických. Pocházel z bohaté židovské rodiny. Jeho otec, Julius Oppenheimer, byl úspěšný obchodník s textilem. Matka Ella Friedman byla talentovaná malířka. Rodina žila v pohodlí a Robert vyrůstal v prostředí, kde byly vzdělání, kultura a umění považovány za samozřejmost. Od dětství byl velice inteligentní. Zajímal se o přírodu, chemii, minerály, literaturu, jazyky, filozofii a vědu. Zatímco jiné děti trávily čas venku, Robert často seděl doma s knihou a četl všechno, co mu přišlo pod ruku. Jeho učitelé si velmi brzy všimli, že mají před sebou výjimečného žáka. Nejenže se učil rychleji než ostatní, dokázal také přemýšlet způsobem, který byl na jeho věk neobvyklý. Navštěvoval školu Ethical Culture School. Šlo o prestižní vzdělávací institut, který kladl důraz nejen na znalosti, ale také na osobní rozvoj, etiku a kritické myšlení. Právě zde se začal formovat jeho celoživotní vztah ke vzdělání. Robert byl fascinován přírodou. Už jako malý chlapec sbíral minerály a horniny. Jeho zájem byl tak velký, že si dopisoval z geologie a odborníky z různých částí Spojených států amerických. Někteří z nich si dokonce mysleli, že komunikují s dospělým vědcem. Netušili, že na druhé straně dopisuje teprve dospívající chlapec. Přestože byl Robert mimořádně nadaný, nebyl typickým dítětem. Byl spíše uzavřený, citlivý a někdy působil odtažitě. Navazování přátelství mu nešlo snadno. Mnoho času trávil sám. Právě samota se stala jedním z charakteristických rysů jeho života. I v pozdějších letech bude často působit jako člověk, který stojí trochu stranou od ostatních. Jako člověk, který více přemýšlí, než mluví. V roce 1921 dokončil školu s vynikajícími výsledky. Bylo mu pouhých 17 let. Před sebou měl otevřené dveře na nejlepší univerzity světa. Nikdo tehdy netušil, že tento tichý a nenápadný mladík jednou povede nejdůležitější vědecký projekt v dějinách lidstva. Projekt, který změní podobu války. Projekt, který otevře atomový věk. Projekt, jehož důsledky bude lidstvo řešit ještě mnoho desetiletí. Než se však Robert Oppenheimer stane jedním z nejslavnějších fyziků světa, čeká ho cesta přes univerzitní posluchárny, laboratoře a evropská vědecká centra. A právě tam začne vznikat génius, který později změní běh dějin. V roce 1922 nastupuje Robert Oppenheimer na jednu z nejprestižnějších univerzit ve Spojených státech amerických, Harvard University. Je mu 18 let a před sebou má svět plný možností. Na Harvardu se okamžitě ukazuje, že není obyčejným studentem. Jeho profesoři si rychle všimnou mimořádného talentu. Oppenheimer nejen rychle chápe nové poznatky, dokáže je také spojovat způsobem, který ostatním často uniká. Původně se zajímá především o chemii. Brzy však zjišťuje, že ho stále více přitahuje fyzika. Právě fyzika se v té době stává jedním z nejrychleji se rozvíjejících vědních oborů na světě. Začátek 20. století přináší revoluční objevy. Albert Einstein přichází s teorií relativity, Niels Bohr mění pohled na atom. A vědci začínají odhalovat tajemství, která byla ještě před několika lety nepředstavitelná. Mladého Oppenheimera tento nový svět doslova fascinuje. Studuje s obrovským nasazením, čte odborné publikace, navštěvuje přednášky a tráví dlouhé hodiny nad vědeckými problémy. Jeho spolužáci si často stěžují, že držet s ním krok je téměř nemožné. Robert dokáže vstřebávat informace neuvěřitelnou rychlostí a navíc má mimořádně široké zájmy. Vedle fyziky studuje také matematiku, chemii, filozofii, literaturu, historii a cizí jazyky. Je známý tím, že miluje knihy. Čte anglicky, francouzsky i německy. Později se začne zajímat také o sanskrt a staroindickou filozofii. Právě tato záliba ho bude provázet celý život. Přesto není jeho studium bez problémů. Oppenheimer je velmi citlivý. Často na sebe klade obrovské nároky a někdy se dostává na hranici fyzického i psychického vyčerpání. Několik jeho přátel později vzpomíná, že mladý Robert působil jako člověk, který se snaží být dokonalý ve všem. A právě tato vlastnost ho bude provázet po celý život. Navzdory tomu patří mezi nejlepší studenty své generace. Harvard dokončí za pouhé 3 roky. To je mimořádný výkon. Většina studentů potřebuje 4. Po absolvování však Oppenheimer ví, že pokud chce být skutečným fyzikem, musí pokračovat dál. A tehdy se rozhodne odcestovat do Evropy.
Právě Evropa je ve 20. letech centrem moderní fyziky. Největší mozky světa pracují v Anglii, Německu a Dánsku. Robert Oppenheimer chce být mezi nimi. Netuší však, že cesta do Evropy bude jedním z nejtěžších období jeho života a že právě tam se z talentovaného studenta začne stávat skutečný vědec světové úrovně. Po dokončení studia na Harvardu se Robert Oppenheimer rozhodne odcestovat do Evropy. Právě tam se tehdy nachází centrum světové fyziky. Nejvýznamnější vědci své doby pracují v laboratořích a univerzitách, které určují budoucnost moderní vědy. A mladý Robert chce být u toho. V roce 1925 nastupuje na University of Cambridge v Anglii. Konkrétně do slavné Cavendish Laboratory. Právě zde působí jeden z nejvýznamnějších fyziků světa. Joseph John Thomson, objevitel elektronu. Oppenheimer přijíždí plný očekávání, jenže velmi rychle zjišťuje, že realita je jiná, než si představoval. Na Harvardu patřil mezi nejlepší studenty. V Cambridge se najednou ocitá mezi lidmi, kteří jsou stejně schopní jako on. Někteří možná ještě schopnější. Navíc se ukazuje, že Robert není příliš zručný experimentátor. Praktická práce v laboratoři mu nejde tak dobře jako teoretické přemýšlení a právě toho začíná trápit. Dostává se pod obrovský tlak, je vyčerpaný, osamělý a psychicky na tom není dobře. Právě v tomto období prožívá jednu z největších osobních krizí svého života. Podle některých historiků se jeho psychický stav zhorší natolik, že musí být pod dohledem rodiny i přátel. Oppenheimer si začíná uvědomovat důležitou věc. Jeho skutečný talent neleží v laboratoři. Leží v teorii, v přemýšlení, ve schopnosti chápat složité fyzikální problémy. A právě proto se rozhodne změnit směr. V roce 1926 odchází do Německa. Na University of Göttingen, jedno z nejslavnějších fyzikálních institucí na světě. Zde pracuje pod vedením Maxe Borna, jednoho z otců kvantové mechaniky. Právě v Göttingenu se Oppenheimer konečně cítí na správném místě. Teoretická fyzika mu sedí mnohem více než experimenty a jeho talent začíná naplno vynikat. Potkává budoucí legendy vědy. Niels Bohr, Werner Heisenberg, Wolfgang Pauli, Paul Dirac. Jsou to lidé, kteří doslova připisují naše chápání vesmíru. Robert Oppenheimer se najednou ocitá mezi nimi. Ve svých pouhých 23 letech získává doktorát z fyziky. Stává se jedním z nejperspektivnějších mladých vědců své generace. Nikdo tehdy netuší, že právě skupina fyziků kolem Göttingenu položí základy objevům, které jednou povedou až k atomové bombě. Když se Oppenheimer vrací do Spojených států amerických, není už pouze talentovaným studentem. Je uznávaným fyzikem a jeho skutečná kariéra teprve začíná. Po návratu do Spojených států amerických je Robert Oppenheimer teprve 23letý muž. Přesto už patří mezi nejnadanější mladé fyziky své generace a brzy se stane jednou z nejvýznamnějších postav americké vědy. Na konci 20. let získává místo na University of California, Berkeley. Zároveň působí také na California Institute of Technology v Pasadíně. V té době je teoretická fyzika ve Spojených státech stále poměrně mladým oborem. Největší objevy přicházejí hlavně z Evropy. Oppenheimer si proto klade ambiciózní cíl. Chce vytvořit generaci amerických fyziků, která bude schopna konkurovat nejlepším vědcům světa. A daří se mu to. Jeho přednášky jsou legendární. Nejsou jednoduché. Právě naopak. Mnoho studentů později vzpomíná, že bylo někdy obtížné držet krok s jeho myšlenkami. Oppenheimer totiž přemýšlí neuvěřitelnou rychlostí. Často přeskakuje mezi tématy, používá složité matematické postupy a očekává, že studenti budou chápat souvislosti stejně rychle jako on. Přesto si získává obrovský respekt. Ne kvůli autoritě, ale kvůli svému talentu. Ve 30. letech se zabývá řadou důležitých problémů. Kvantovou mechanikou, kosmickým zářením, atomovou fyzikou i teorií hvězd. Právě tehdy se podílí na výzkumech, které později povedou k pochopení objektů známých jako černé díry. Ve své době však tento výzkum příliš pozornosti nevzbudí. Mnoho vědců považuje podobné objekty za čistě teoretické. Až o desetiletí později se ukáže, jak průlomové jeho práce byly. Vedle vědy se však Oppenheimer zajímá i o politiku. 30. léta jsou obdobím hospodářské krize, nástupu fašismu i rostoucího napětí ve světě. Oppenheimer podporuje různé sociální iniciativy. Přispívá na pomoc španělským republikánům během španělské občanské války a mezi jeho přáteli se objevují lidé sympatizující s levicovými a komunistickými myšlenkami. Právě tato skutečnost mu později způsobí obrovské problémy. V té době tomu však nevěnuje velkou pozornost. Jeho život se mezitím mění i po osobní stránce.
V roce 1940 si bere Catherine Puning Oppenheimer, známou pod přezdívkou Kitty. Později se jim narodí 2 děti. Na první pohled se zdá, že Robert Oppenheimer našel ideální život. Má úspěšnou kariéru, respekt kolegů, rodinu i postavení jednoho z nejlepších fyziků Ameriky. Jenže svět kolem něj se rychle mění. V Evropě sílí Adolf Hitler. Nacistické Německo začíná ohrožovat celý kontinent a vědci po celém světě si začínají uvědomovat děsivou možnost. Co když Německo jako první vyrobí atomovou bombu? Právě tato otázka během několika let změní Oppenheimerův život navždy a dovede ho k projektu, který se stane největším vědeckým projektem v dějinách lidstva. Na začátku 40. let se svět nachází ve válce. Nacistické Německo ovládá velkou část Evropy a mezi vědci začíná sílit obava, která nahání hrůzu i těm největším odborníkům. Co když Adolf Hitler získá atomovou bombu jako první? Německo disponuje špičkovými vědci. Mnozí z nich stáli u zrodu moderní fyziky. A právě proto panuje ve Spojených státech strach, že nacisté mohou být ve vývoji nové zbraně napřed. V roce 1938 učiní němečtí vědci zásadní objev. Otto Hahn a Fritz Strassmann poprvé úspěšně prokážou štěpení atomového jádra. Brzy se ukazuje, že při tomto procesu vzniká obrovské množství energie. Teoreticky by bylo možné vytvořit zbraň s ničivou silou, jakou lidstvo nikdy nevidělo. Mezi vědci roste nervozita a právě tehdy se do celé záležitosti zapojuje Albert Einstein. V roce 1939 podepisuje dopis adresovaný americkému prezidentovi Franklinu Delano Rooseveltovi. Ve skutečnosti text připravuje fyzik Leo Szilard, ale Einsteinovo jméno dodává dokumentu obrovskou váhu. Dopis varuje před možností, že Německo vyvíjí atomovou bombu a doporučuje okamžitě zahájit americký výzkum. Prezident Roosevelt bere varování vážně. Nejprve vznikají menší výzkumné programy. Jak však válka pokračuje, americká vláda investuje stále více peněz i lidí. Nakonec se rodí projekt, který dostane krycí název Manhattan. Přestože název odkazuje na městskou část Manhattan v New Yorku, skutečný výzkum probíhá na mnoha místech po celých Spojených státech. Do projektu jsou zapojeny univerzity, armáda, laboratoře, průmyslové podniky i tisíce vědců. Celý projekt je zahalen nejvyšším stupněm utajení. Mnoho pracovníků ani netuší, na čem ve skutečnosti pracují. Každý zná pouze malý dílek celé skládačky. V roce 1942 přichází klíčové rozhodnutí. Armáda hledá člověka, který by dokázal spojit desítky špičkových vědců do jednoho týmu. Někoho, kdo rozumí fyzice, kdo si získá respekt ostatních a kdo zvládne vést nejdůležitější vědecký projekt války. Volba nakonec padne na Roberta Oppenheimera. Pro mnoho lidí je to překvapení. Oppenheimer nikdy neřídil velkou laboratoř, nemá zkušenosti s vedením obrovských projektů a navíc je známý svými dřívějšími kontakty s levicově orientovanými lidmi. Přesto v něm generál Leslie Groves vidí něco výjimečného. Vidí člověka, který dokáže spojit nejchytřejší mozky své generace. Robert Oppenheimer nabídku přijímá a aniž by to tehdy tušil, vstupuje do projektu, který navždy změní dějiny lidstva. Brzy se vydá na odlehlé místo v poušti Nového Mexika. Místo, které se stane srdcem atomového věku. Místo jménem Los Alamos. Na začátku roku 1943 dostává Robert Oppenheimer jeden z nejtěžších úkolů svého života. Má vytvořit místo, kde budou společně pracovat největší vědecké mozky své generace. Místo, které musí zůstat utajené. Místo, které se nesmí objevit na mapách. Místo, kde vznikne atomová bomba. Volba padne na odlehlou oblast v Novém Mexiku. Na náhorní plošinu nedaleko pohoří Sangre de Cristo Mountains. Oppenheimer toto místo dobře zná. V mládí zde často trávil čas. Miloval zdejší přírodu, hory i otevřenou krajinu. Právě proto navrhuje vybudovat tajnou laboratoř právě zde. Nové zařízení dostává název Los Alamos Laboratory. Během několika měsíců zde začíná vyrůstat celé město. Vznikají laboratoře, kanceláře, obytné domy, školy, nemocnice i vojenské zařízení. Los Alamos se rychle mění v jedno z nejstřiženějších míst na světě. Lidé zde žijí pod přísným dohledem. Pošta je kontrolována, telefonní hovory jsou sledovány a každý pracovník podléhá bezpečnostním prověrkám. Mnozí vědci přijíždějí se svými rodinami. Jejich manželky a děti často netuší, na čem jejich blízcí skutečně pracují. Přesto se v Los Alamos soustředí mimořádná skupina lidí. Nikdy předtím nebylo na jednom místě tolik špičkových vědců. Mezi nimi jsou například Niels Bohr, Enrico Fermi, Richard Feynman, Hans Bethe, Edward Teller.
Každý z nich patří ke světové špičce a všichni pracují na jediném cíli. Předběhnout nacistické Německo. Úkolem Oppenheimera není pouze věda, musí také řídit stovky lidí, řešit spory, koordinovat výzkum a udržet celý projekt v chodu. Právě zde se ukazuje jeho mimořádná schopnost vést tým. Mnoho lidí původně pochybovalo, zda je pro tuto roli vhodný. Nikdy předtím neřídil podobně rozsáhlý projekt. Brzy však získává respekt téměř všech. Dokáže mluvit s teoretickými fyziky, rozumí inženýrům, komunikuje s armádou a zároveň chápe problémy jednotlivých vědců. Generál Leslie Gross později přizná, že bez Oppenheimera by projekt Manhattan pravděpodobně neuspěl. Přesto práce postupuje pomaleji, než si mnozí představovali. Vývoj atomové bomby je mnohem složitější, než vědci očekávali. Každý nový problém přináší další otázky a nikdo si není jistý, zda jejich plán vůbec bude fungovat. Jak měsíce ubíhají, tlak neustále roste. Válka pokračuje, americká armáda chce výsledky a Oppenheimer ví, že se blíží okamžik, kdy bude muset celý projekt obstát v jediné zkoušce. Zkoušce, která rozhodne o úspěchu nebo neúspěchu několikátého úsilí. Zkoušce známé pod jménem Trinity Test. První výbuch atomové bomby v dějinách lidstva. Po více než 2 letech intenzivní práce se projekt Manhattan blíží ke svému vrcholu. V Los Alamos pracují tisíce lidí, byly investovány miliardy dolarů a Spojené státy americké očekávají výsledky. Přesto stále existuje zásadní problém. Nikdo neví, zda bomba skutečně funguje. Vědci mají výpočty, mají teorie, mají modely. Ale dosud nikdo na světě atomovou bombu neodpálil. Někteří odborníci dokonce upozorňují na možnost katastrofy. Existují obavy, že při explozi mohou nastat jevy, které dosud nikdo nepozoroval. Většina fyziků sice považuje podobné scénáře za nepravděpodobné, přesto nervozita roste. Pro test je vybrána poušť v Novém Mexiku. Odlehlá oblast, známá jako Jornada del Muerto, což ve španělštině znamená cesta mrtvého muže. Právě zde vzniká testovací stanoviště. Celá operace dostává krycí název Trinity Test. Dodnes není zcela jisté, proč Oppenheimer zvolil právě tento název. Mnozí historici se domnívají, že byl inspirován básněmi anglického básníka Johna Dana. Během července 1945 vrcholí přípravy. Atomová bomba je umístěna na ocelové věži vysoké přibližně 30 metrů. Vědci dokončují poslední kontroly, armáda zajišťuje okolí a všichni čekají. V noci z 15. na 16. července přichází bouřka. Déšť komplikuje situaci. Někteří se obávají dalšího odkladu. Nakonec se rozhodnuto. Test proběhne. V 5 hodin, 29 minut a 45 sekund ráno dne 16. července 1945 se poušť rozzáří oslnivým světlem. Následuje výbuch. Během zlomku sekundy vzniká ohnivá koule. Teplota dosahuje 1 000 000 stupňů. Písek pod místem exploze se mění ve sklo. O několik okamžiků později se nad pouští začíná zvedat obrovský hřibovitý mrak. První atomová exploze v dějinách lidstva je skutečností. Svět právě vstoupil do atomového věku. Mnoho přítomných propouká v nadšení, jiní mlčí. Někteří si okamžitě uvědomují, že se právě změnil běh dějin. Robert Oppenheimer stojí mezi nimi. Pozoruje výbuch a později vzpomíná na slova z hinduistického textu Bhagavad Gita. Nyní jsem se stal smrtí, ničitelem světů. Ať už tato slova pronesl přesně v daný okamžik, nebo až později, jedno je jisté. Oppenheimer si velmi rychle uvědomuje, že vytvořil něco, co může změnit budoucnost lidstva. Trinity Test byl úspěšný. A nyní stojí před americkými představiteli otázka, která rozhodne o osudu 100 000 lidí. Má být nová zbraň použita ve válce? A pokud ano, tak kde? Odpověď přijde během několika týdnů a navždy změní dějiny měst Hirošima a Nagasaki. Po úspěšném testu Trinity už neexistují pochybnosti. Atomová bomba funguje. Nyní musí politické a vojenské vedení Spojených států amerických rozhodnout, zda bude nová zbraň použita proti Japonsku. Druhá světová válka v Evropě ji skončila. Nacistické Německo kapitulovalo 8. května 1945. V Tichomoří však boje pokračují. Japonské císařství odmítá bezpodmínečnou kapitulaci. Americké vedení se obává, že případná invaze na japonské ostrovy by si vyžádala 100 000 mrtvých vojáků a civilistů. Prezident Harry S. Truman nakonec schvaluje použití atomové bomby. Prvním cílem se stává město Hirošima. Ráno 6. srpna 1945 startuje bombardér B-29 Super Fortress s názvem Enola Gay.
Na jeho palubě se nachází atomová bomba přezdívaná Little Boy. V 8 hodin 15 minut místního času je bomba svržena. O necelou minutu později exploduje přibližně 600 metrů nad městem. Následuje oslnivý záblesk, obrovská tlaková vlna a teploty dosahující několika tisíc stupňů Celsia. Velká část města je během několika sekund zničena. Budovy mizí, vznikají požáry, tisíce lidí umírají okamžitě. Do konce roku 1945 zemře v důsledku výbuchu a ozáření přibližně 140 000 lidí. Přesto Japonsko stále nekapituluje. O 3 dny později 9. srpna 1945 přichází druhý útok. Tentokrát je cílem město Nagasaki. Bombardér B-29 Super Fortress nese druhou atomovou bombu. Její krycí název zní Fat Man. V 11 hodin 2 minuty dopoledne dochází k explozi. Nagasaki utrpí obrovské škody. Desítky tisíc lidí zahynou a další budou na následky ozáření trpět po mnoho let. Svět je v šoku. Nikdy předtím nebyla použita zbraň s tak ničivou silou. O 6 dní později, 15. srpna 1945, vystupuje japonský císař Hirohito v rozhlasovém projevu. Poprvé v dějinách slyší obyvatele Japonska hlas svého císaře. Japonsko oznamuje kapitulaci. Druhá světová válka končí. Mnoho lidí oslavuje, pro miliony obyvatel Hirošimy a Nagasaki však válka zanechává jizvy, které nikdy nezmizí. Robert Oppenheimer mezitím sleduje reakce světa. Projekt, který vedl, splnil svůj vojenský úkol, ale zároveň vytvořil zbraň schopnou zničit celé město během několika okamžiků. Právě tehdy si začíná stále více uvědomovat, že atomová bomba nebude pouze nástrojem vítězství. Stane se také symbolem nové hrozby, která bude nad lidstvem viset po zbytek 20. století. Po kapitulaci Japonska a skončení druhé světové války se Robert Oppenheimer stává jednou z nejslavnějších osobností na světě. Ještě před několika lety ho znala především vědecká komunita. Nyní ho znají prezidenti, generálové, novináři a miliony obyčejných lidí. Pro mnohé je hrdinou. Mužem, který pomohl ukončit válku. Mužem, jehož práce zachránila životy amerických vojáků. Jenže Oppenheimer sám začíná situaci vnímat jinak. Čím více informací přichází z Hirošimy a Nagasaki, tím více si uvědomuje skutečné následky atomových bomb. Fotografie zničených měst obletí celý svět. Lidé umírají nejen při samotném výbuchu. Mnozí podlehnou později následkům ozáření. A právě tehdy začíná Oppenheimer přemýšlet o morálních důsledcích své práce. V říjnu roku 1945 se setkává s prezidentem Harry S. Trumanem. Během schůzky pronese větu, která vstoupí do dějin. Říká, mám pocit, že mám na rukou krev. Trumana tato slova rozzuří. Prezident později údajně prohlásí, že už Oppenheimera nikdy nechce vidět. Pro Trumana byla bomba prostředkem k ukončení války. Pro Oppenheimera se stala celoživotním morálním břemenem. Přesto dál pokračuje ve své práci. V roce 1947 se stává ředitelem Institute for Advanced Study v Princetonu v New Jersey. Jde o jednu z nejprestižnějších vědeckých institucí na světě. Právě zde působí také Albert Einstein. Oba muži se pravidelně setkávají, diskutují o vědě, o politice a o budoucnosti lidstva v atomovém věku. Oppenheimer mezitím stále častěji vystupuje jako poradce americké vlády. Varuje před nekontrolovanými závody ve zbrojení. Zdůrazňuje, že atomová energie může být využita nejen k ničení, ale také k mírovým účelům. Brzy však zjišťuje, že svět vstupuje do nové éry. Druhá světová válka skončila, ale začíná studená válka. Spojené státy americké a Sovětský svaz se stávají soupeři a atomová bomba se změní z válečné zbraně v nástroj globálního zastrašování. Oppenheimer si uvědomuje, že největší nebezpečí možná teprve přichází. Nejde už o válku mezi státy. Jde o možnost, že jednoho dne budou mít lidé sílu zničit celou civilizaci. A právě v této době začíná otevřeně vystupovat proti vývoji ještě ničivější zbraně. Zbraně, která dostane název vodíková bomba. Tento postoj mu brzy vytvoří mocné nepřátele a během několika let ho přivede do největšího konfliktu jeho života. Na začátku 50. let je Robert Oppenheimer stále jedním z nejuznávanějších vědců ve Spojených státech amerických. Jeho postavení se však začíná měnit. Studená válka nabírá na síle. Napětí mezi Spojenými státy a Sovětským svazem neustále roste. V roce 1949 přichází šokující zpráva. Sovětský svaz úspěšně odpaluje svou první atomovou bombu. Americký monopol na atomové zbraně končí. Mnozí politici a vojáci požadují okamžitou odpověď.
Chtějí novou, ještě silnější zbraň. Vodíkovou bombu. Tato zbraň má být mnohonásobně ničivější než bomby svržené na Hirošimu a Nagasaki. Oppenheimer má však pochybnosti. Není proti výzkumu úplně. Varuje ale před bezhlavým závodem ve zbrojení. Obává se, že lidstvo vstupuje na nebezpečnou cestu. Právě tím si získává řadu nepřátel. Mezi nimi je například fyzik Edward Teller, jeden z hlavních zastánců vývoje vodíkové bomby. Atmosféra ve Spojených státech se mezitím dramaticky mění. Začíná období známé jako McCarthyismus. Senátor Joseph McCarthy vede tažení proti údajným komunistům. Lidé jsou vyšetřováni, sledováni a mnohdy obviňováni bez jasných důkazů. Právě tehdy se znovu otevírá Oppenheimerova minulost. Vyšetřovatelé zkoumají jeho staré přátele, jeho politické názory, jeho finanční příspěvky i kontakty z 30. let. Přestože nikdy nebyl členem komunistické strany Spojených států, podezření sílí. V roce 1954 je svoláno bezpečnostní slyšení. Oppenheimer je nucen obhajovat celý svůj život. Po týdny odpovídá na otázky komise. Musí vysvětlovat své názory, své přátele i rozhodnutí z minulosti. Slyšení se rychle mění v ponižující proces. Mnoho jeho kolegů ho podporuje, jiní se od něj odvracejí. Jedním z nejbolestivějších okamžiků je vystoupení Edwarda Tellera. Ten před komisí prohlašuje, že by raději svěřil bezpečnost země někomu jinému. Pro Oppenheimera je to těžká rána. Dne 29. června 1954 přichází rozhodnutí. Robert Oppenheimer ztrácí bezpečnostní prověrku. Není obviněn ze špionáže, není odsouzen. Přesto je fakticky odstraněn z nejvyšších kruhů americké politiky a jaderného výzkumu. Muž, který vedl projekt Manhattan, se během několika let stává podezřelou osobou ve vlastní zemi. Jeho kariéra utrpěla těžkou ránu. Jeho pověst byla poškozena a mnozí lidé věří, že jeho vliv definitivně skončil. Robert Oppenheimer však ještě neřekl poslední slovo a svět se na jeho příběh začne dívat jinak. Po ztrátě bezpečnostní prověrky v roce 1954 se zdá, že kariéra Roberta Oppenheimera skončila. Jeho jméno je stále známé po celém světě, ale ve Washingtonu už nemá takový vliv jako dříve. Přesto se nestahuje do ústraní. Nadále působí jako ředitel Institute for Advanced Study v Princetonu. Pokračuje ve vědecké práci, přednáší, píše a účastní se odborných konferencí. Mnoho vědců ho stále považuje za jednu z nejvýznamnějších osobností moderní fyziky. Veřejnost se navíc postupně začíná dívat na jeho případ jinak. Řada lidí dochází k názoru, že slyšení z roku 1954 bylo nespravedlivé. Že Oppenheimer se stal obětí politické atmosféry studené války. Během následujících let získává zpět čas ztraceného respektu. Je zván na významné přednášky, setkává se s vědci z celého světa a znovu se stává symbolem odpovědnosti vědy vůči společnosti. V roce 1963 přichází významný okamžik. Prezident Lyndon B. Johnson mu uděluje Enrico Fermi Awards. Jde o jedno z nejvyšších ocenění, které může americký vědec získat. Mnozí vnímají toto ocenění jako symbolickou rehabilitaci. Jako přiznání, že se Spojené státy americké k Oppenheimerovi v minulosti nezachovaly správně. Robert Oppenheimer přijímá ocenění s klidem, bez pomsty, bez hořkých výroků. Jeho zdraví se však postupně zhoršuje. Po mnoho let silně kouří, někdy až několik krabiček cigaret denně. V roce 1965 mu lékaři diagnostikují rakovinu hrtanu. Následují operace, léčba a dlouhý boj s nemocí. Navzdory zdravotním problémům zůstává aktivní téměř až do konce života. Dne 18. února 1967 Robert Oppenheimer umírá ve svém domě v Princetonu ve věku 62 let. Odchází muž, který pomohl otevřít atomový věk. Muž, který změnil dějiny a muž, který po zbytek života nesl tíhu svého největšího úspěchu. Po jeho smrti začínají historici, vědci i politici stále více diskutovat o jeho odkazu. Byl hrdinou? Byl viníkem? Byl zachráncem? Nebo člověkem, který dal lidstvu do rukou příliš nebezpečnou moc? Na tyto otázky neexistuje jednoduchá odpověď. A právě proto zůstává Robert Oppenheimer jednou z nejdiskutovanějších osobností 20. století. Když Robert Oppenheimer v roce 1967 umírá, svět už vypadá úplně jinak než v době, kdy začínal svou vědeckou kariéru. Lidstvo vstoupilo do atomového věku. Desítky států budují jaderné elektrárny, několik velmocí vlastní tisíci jaderných hlavic a hrozba jaderné války se stává součástí každodenní reality studené války.
Právě zde je Oppenheimerův odkaz nejsložitější. Na jedné straně stál v čele projektu Manhattan. Projektu, který vedl ke vzniku první atomové bomby. Bez jeho vedení by vývoj pravděpodobně postupoval mnohem pomaleji. Možná by válka skončila jinak. Možná by atomovou zbraň získal někdo jiný. Historici o tom diskutují dodnes. Na druhé straně však Oppenheimer nebyl člověkem, který by bezmyšlenkovitě oslavoval sílu nové zbraně. Po válce patřil mezi nejvýraznější hlasy volající po mezinárodní kontrole jaderných zbraní. Varoval před závody ve zbrojení, varoval před možností globální katastrofy a upozorňoval, že věda bez odpovědnosti může mít strašlivé následky. Právě proto je jeho příběh tak výjimečný. Není to příběh vojáka, není to příběh politika a není to ani příběh diktátora. Je to příběh vědce. Člověka, který se snažil posunout hranice lidského poznání a který později musel žít z důsledky svého vlastního úspěchu. Mnoho lidí dodnes cituje jeho nejslavnější výrok inspirovaný textem Bhagavad Gita. Nyní jsem se stal smrtí, ničitelem světů. Ať už tato slova pronesl přesně v okamžiku testu Trinity nebo až později, dokonale vystihují jeho životní dilema. Oppenheimer totiž nebyl pouze tvůrcem nové technologie. Stal se symbolem otázky, kterou si lidstvo klade dodnes. Jen proto, že něco dokážeme vytvořit, znamená to, že bychom to měli vytvořit? Ve 21. století zůstává jeho příběh aktuální více než kdy dříve. Stejně jako tehdy stojí lidstvo před novými technologiemi, před novými objevy a před novými možnostmi, které mohou změnit svět. Oppenheimerův život nám připomíná, že vědecký pokrok a morální odpovědnost musí jít ruku v ruce. Právě proto není Robert Oppenheimer pouze otcem atomové bomby. Je také symbolem odpovědnosti, kterou nesou lidé, když získají moc měnit budoucnost celého světa. Když Robert Oppenheimer v roce 1967 umírá, zanechává za sebou svět, který už nikdy nebude stejný. Atomová energie se stala součástí moderní civilizace. Pohání elektrárny, pomáhá vědcům zkoumat vesmír a zároveň zůstává základem nejničivějších zbraní, jaké kdy lidstvo vytvořilo. Právě v tom spočívá Oppenheimerův odkaz. Nebyl pouze fyzikem. Nebyl pouze vedoucím projektu Manhattan. Stal se symbolem celé nové éry lidských dějin. Éry, ve které člověk poprvé získal schopnost zničit celé město během několika sekund a později i schopnost ohrozit samostatnou existenci civilizace. Mnoho lidí ho dodnes považuje za hrdinu, jiní za člověka, který otevřel Pandořinu skříňku. Ani po desítkách let však neexistuje jednoduchá odpověď. Oppenheimer nikdy netvrdil, že je bez viny. Nikdy netvrdil, že atomová bomba byla pouze triumfem vědy. Naopak, po většinu života se snažil upozorňovat na odpovědnost, která s podobnými objevy přichází. Možná právě proto jeho příběh fascinuje lidi dodnes. Není to příběh o zlu, není to příběh o hrdinství. Je to příběh člověka, který stál u jednoho z největších vědeckých průlomů v dějinách a který musel po zbytek života nést jeho následky. Robert Oppenheimer změnil svět více než většina lidí v dějinách. Ať už ho budeme hodnotit jakkoliv, jedno je jisté. Bez něj by 20. století vypadalo úplně jinak. A právě proto zůstává jednou z nejvýznamnějších osobností druhé světové války i moderních dějin lidstva.